Dobrý den, mé jméno je Libor Rychlík. Teď se nacházím ve Zlíně u Majáku a tady bych vás rád vzal na pozemek o rozloze 445 metrů čtverečních, jehož součástí je zděná chata. Jen pozemek v této lokalitě, určený pro výstavbu, se pohybuje v cenách 4 až 5 tisíc za metr čtvereční. Třípodlažní zděná chata s kuchyní, s prchovým koutem, sklepem, přípravou na toaletu, obývacím pokojem a ložnicí v podkroví se vybízí k rekreaci a odpočinku. Je ideální jak pro obyvatele města Zlín, kteří si na chatu udělají krásnou vycházku místními lesy, anebo na chatu mohou dojíždět na kole. Tak pro obyvatele, kteří chtějí na chatu cestovat z větší vzdálenosti a trávit tady volný čas s rodinou v krásné lokalitě. Chata je napojena na městský vodovod, byla nově udělaná plechová střecha, elektřina v mědí, zahradní domek a před chatou je perfektní prostor k posezení s přáteli. Už se tady vidíte, jak užíváte volné dny? Nečekejte, zavolejte a já vám chatu rád ukážu. Budu se na vás těšit. Mějte pěkný den.